Vážení spoluobčané, chtěla bych vás pozdravit prostřednictvím tohoto videa a poděkovat vám za to, že dodržujete veškerá nařízení vlády, povinnou karanténu a tím chráníte své zdraví a zdraví svých blízkých. Chtěla bych vás krátce seznámit se situací, která je v naší obci. V naší obci není dosud zjištěný žádné onemocnění covidem, ale byly nařízeny karantény a tito občané ví, co mají dělat a nemusíte se vůbec obávat o svoji bezpečnost. To, co vy se dozvíte z novin z tisku, tak my víme přesně to samé. Žádné informace nejsou zatajovány a veškeré informace, které potřebujete zjistit, jsou k dispozici na obecním úřadě, na webu obce nebo na internetových stránkách Ministerstva zdravotnictví. Případně poslouchejte prosím hlášení rozhlasu, kde se dozvíte veškeré informace. Po dobu této nelehké a těžké situace se v celé naší vlasti rozmohla vlna solidarity s těmi, kteří nebyli vybaveni ochrannými pracovními pomůckami a i v naší obci se našli dobrovolníci, kteří zcela bezišně poskytli nebo šili ochranné roušky a ty poskytli všem spoluobčanům. Těmto našim švadlenám bych chtěla velmi poděkovat a poděkovat jménem všech spoluobčanů za to, co udělali. A také bych chtěla poděkovat místním ochotníkům, kteří věnovali obci finanční dar ve výši 15 000 korun, který byl použit na nákup látek na šití těchto roušek. Ještě jednou všem děkuji. Dále bych chtěla poděkovat těm, kteří zajišťují pro nás služby, a ať jsou to prodavačky nebo pracovnice na poště, listonoši, samozřejmě popeláři a všichni, kteří v této nelehké době zajišťují podmínky pro běžný život. Chtěla bych samozřejmě poděkovat lékařům, sestrám, záchranářům a policistům, těm, kteří jsou přímo v nasazení a jsou v ohrožení života. Naše školka byla uzavřena, ve škole probíhá rekonstrukce fyzikální učebny, která doufáme, že proběhne do skončení povinné karantény. Dále pokračují práce, které byly zahájeny, to je rekonstrukce komunikace Suchý řádek, pak probíhá dokončení domova seniorů. Budou zahájeny práce na odvodnění hřbitova, které jsou nezbytně nutné k zajištění svodu vody ze hřbitova. Jiné investice nebudou v této době zahájeny. Obecní úřad funguje dle nařízení vlády a hodiny pro veřejnost jsou 2 dny v týdnu, v pondělí od 8 do 11 hodin a ve středu od 14 do 17 hodin. Jinak jsme k dispozici v pracovní dny každý den na obecním úřadě, kde si můžete vyřizovat své záležitosti. Checkpoint byl také zprovozněn, takže můžete si vyřizovat záležitosti na checkpointu v případě ověřování podpisu. Jsme vám kdykoliv k dispozici. Obecní úřad zajišťuje roznášku nebo dovoz obědů pro seniory, případně rozvoz léku. Pokud máte požadavek a potřebujete nakoupit nebo přivést léky, vyzvednout recept z lékárny, můžete se kdykoliv obrátit na pracovnici na obecním úřadě. Nákup i léky vám budou doručeny přímo do domu. Chtěla bych poděkovat naší školní jídelně, která zajišťuje vaření pro občany, technickým službám, které zajišťují rozvoz těchto obědů, ale také bych chtěla samozřejmě poděkovat našim hospodským, kteří také vaří a nečekají na pomoc státu. Z důvodu nedostatku dezinfekčních prostředků bylo rozhodnuto, že obec pořídí hromadně dezinfekční prostředky pro všechny občany. Tyto budou distribuovány v označených láhvích o objemu 1 litr do všech domácností. O distribuci dezinfekčních prostředků budete předem informováni buď místním rozhlasem nebo na webových stránkách obce. Tato dezinfekce bude sloužit nejenom k dezinfekci rukou, ale k dezinfekci zařízení nebo vybavení domácnosti. Sběrný dvůr
je dle nařízení vlády otevřen, bude otevřen ve všechny 3 dny v týdnu za podmínky, že budou dodržována opatření, to znamená, bude dodržován odstup 2 metry od sebe a nebude zde přítomno více osob. Také bude probíhat sběr, pytlový sběr plastu a papíru dle harmonogramu. Jenom prosím občany, aby dbali na podmínku firmy Ekor, aby u popelnic nenechávali více pytlů, které jim nebudou sváženy. Takže prosím, odpady ukládejte dle pokynů pouze do nádob k tomu určených. Chtěla bych poděkovat také pracovníkům technických služeb, kteří zabezpečují v této době veškerý úklid obce a byla provedena dezinfekce autobusových zastávek a veřejných prostranství před obchody a místa kontejnerových stání po obci. Chtěla bych vám popřát všem hlavně pevné zdraví a věřím, že se setkáme v lepších časech. Děkuji vám za pozornost.